Tak to tady házím prostě do toho simulátoru. A ještě to zkontroluju, než vám to ukážu. Navrhnul jsem si to teda celou místnost, prostě tepelné ztráty, aby prostě, jak to říct, aby mi to tady ta klimoška jako vytopila, jo. Takže jsem to tady házel do toho simulátoru a klimoška při minus 15 je zhruba co 1 ku 1, jo, u těch levnějších. U těch dražších je to trošku jinak. A co chci říct, tak jsem to tady naládoval na těch minus 15 stupňů, který prostě ta klimoška má co 1 ku 1. A mám tady prostě tepelnou ztrátu objektu, včetně větrání, 1441 W. Jo, takže já prostě teď koupím, respektive seženu klimošku, která má zhruba 1500 W příkon a budu vědět, že mi to v minus 15 prostě vytopí.